tramvajovým depem na Slovanech a mezi zdejším depem na Karlově. Je to speciální linka, která jezdí mezi těmito dvěma depy, abyste viděli úplně všechno, co pro vás ke 120 letům bylo připraveno. A také jezdí ještě odsud jedna linka, a ta je zase taková, která vás zdarma dopraví do centra města anebo na nádraží, záleží, kam potřebujete vaše tělesné zbraně dopravit. Tak příjemnou zábavu tady, já se za chviličku zase pozdu s dalšími informacemi. Teď nezapomeňte, ještě znovu připomínám, jít si v rozumný čas, abyste věděli, kdy můžete se svést, kdy se můžete svést historickým vozem nebo novým vozem, a nebo kdy můžete být na komentovanou exkurzi tady do zdejších depa. Ale to je, no, na závěr.